Čau, zdraví vás Trail Hunter, jsem v bikeparku v Kopřivné a to už je docela známý bikepark, takže je trošku ostuda, že jsem tady dneska poprvé, jo. Bude to dneska premiéra a jsem na to hodně zvědavý, protože na tenhle ten bikepark už jsem slyšel docela dost chvály. Jenže nebudu si to moc užít úplně naplno, protože zase se mi tady trošku mstí počasí, nevím za co, ale prostě chvilku prší, chvilku je slunko a nevím, jak to bude vypadat. Teďka jsem zase čekal, až přestane, jestli se do toho vůbec vrhnout, ale jo, jdem jezdit. Ale je fakt, že mám na to jenom odpoledne, takže to bude dneska takový trošku jiný video. Budou to první dojmy a budu natáčet hned první sjezdy z každého trailu, protože těch trailů je tady víc a asi to nestihnu nějak jako naskilovat. Takže jsem se rozhodl, že natočím ty první průjezdy a budou to fakt úplně první surový dojmy, jaký z toho budete mít, když sem přijedete a budete tady taky poprvé jako já. Nahoru se tady jezdí lanovkou a dolů by mělo být několik různorodých cest. Za prvé jsou tady takzvané family line, což jsou cesty, které jsou udělané na koloběžky nebo takové jakési terénní tříkolky. Takže tyhle ty já vynechám. Jo? Nás bude zajímat to, co se tady dá zažít na bajku. A toho by mělo být taky dost. Jsem nahoře a půjdeme se podívat, co to tady mají. Tady se nám po sjezdovce dolů spouští family line na ty tříkolky. Tamhle je schovaný nájezd na sjezdovou trať. No a tady už se nám vlní další traily, Spacey Freeride, pak tady máme Gravity Line a tady ještě jeden vjezd do lesa, to bude modrý Fun Trail. Tady takový nájezdní hrbek a tady je ještě Family Line na koloběžky. No, takže Family Line teda vynechám a spustím se po těch bikerských trailech, a to od nejlehčího po ten nejtěžší. Fun Trail je trail dlouhý 3,1 km a má modrou barvu. Je určený pro začínající bikery. No a hnedka z začátku je vidět, že se sklonem se tady asi bude šetřit, protože je to opravdu jenom mírně z kopce. Moc se to zatím nerozjíždí. No ale jinak je to trail příjemný, houpavý, občas takhle nechá vyskočit. A je dokonce dvojáček mini, takový. No vypadá to na trailík opravdu hodný označení. A tady to bude asi opravdu vhodné pro začínající bikery a třeba děti. Hop, i když tenhle ten dvojáček už byl docela velký, ale dal se prohoupat. Takže bezpečně se to dá přejet prostě i v pomalé rychlosti. Tak, zase skok. Už se to tak i trošku víc rozjíždí. Wow. Hop. No. To se mi líbí. Hele, ale tady dokonce budeme nějaké metry i nabírat. Ale je fakt, že je moc dlouho. Pěkně to tady změnilo charakter. No, najednou nejedem po tom štěrku, ale po hlíně. Trochu víc toho lezou šutry. Ale pořád je to no, velice mírný trail. Co to tady máme? Přejezd nějakého jiného trailu. Uplynula sotva hodina od deště, který byl celkem intenzivní. A tady je prostě sucho všude. No, byla to jenom přehánka, takže to stihlo asi hnedka odtéct. Možná se to tady do toho lesa pořádně s plnou intenzitou nedostalo. Ale je to paradox. Hop. Jo, takováhle pidibikerka tady. Jak jsem zabloudila. No. Je fakt, že až na takhle malé děti bych to sem asi jako necílil. Ale jinak pro děcka ideál. Hele, jestli něco odděluje. Ale víc větý je to rovně a tam už vidím modrou cedulku. Fun Trail doleva. Uhu, tady nám z toho leze víc šutrů. Ale pořád je to trail
s upraveným povrchem natolik, že je bez problémů světelný i na hardtailu. Hele, skok vypadá bezpečně, takže si ho dávám i takhle na oči. No, ale to je takový, že už by se to dalo i rozjet. Ale já tady říkám, jedu poprvé, tak nevím, do čeho jdu a jedu opatrně, aby to se mnou nikde nevylítlo. Ale vykřičníky, kořínky. Oh. Tak, tady je nějaká cesta a tam je šipka. Jdeme pokračovat. Tak tady nějaká seance v zatáčce. Já pokračuju dál. A je fakt, že tyhle ty zatáčky už jsou trošku rozdrbané, trošku roletky v tom. Ale nic jako extrémního. Nicméně to celopéro se tady přece jenom hodí. Ten trail je dlouhý přes 3 km. A to je na český poměry docela dost. Jo, člověk, když si to dá v tempu, tak se určitě docela dost zarejchá. Ale tady máme ještě takovýho hada. Toho už jsem viděl z lanovky. A jsou takové hodně utažené zatáčky takhle na louce. Spíš to tady slouží jako takový zpomalovací retarder. Jo, jak se člověk blíží k té lanovce, aby to tam nenapálil v plné rychlosti. No a jsme dole. Takže zpátky nahoru. Výborně tady funguje lanovka. Přijedete si takhle s bajkem. Jedete takhle za to. Normálně ho tam prazíte. A ono to drží. Teď si můžete v klidu sednout. A samoobslužně si takhle na tu lanovku vlezete. Výborně vymyšlený. Další výhoda téhle lanovky je to, že tady jezdí furt, nejsou tady žádné takové ty rozjezdy po půl hodinách, a tak se dá jezdit pořád nahoru dolů. No a je to docela moderní lanovka, takže nahoru to jede celkem rychle a jste tam co by dup. Teď si dáme Spicy Freeride. Místní nejoblíbenější lajnu, jak to tady tak v okolí slyším od bikerů. A je to už lajna červené barvy označená jako středně těžká a měří 1,6 km. Tady je lavice celkem dlouhá, by to chtělo víc rychlosti, ale jedu tady úplně poprvé, takže opatrně. A toto jsem taky nedoskočil teďka, no. Se nezboří. Ale tady jsou dvě lavice. No i ta bude asi hodně dlouhá, no jo. Ale jsou to lavice a jak vidíte, i na poprvé se to takhle dá v pohodě bezpečně přejet. Hop, tady už byla kratší do zatáčky. No, zatáčky jsou tady takové otevřenější a vyšší než na té modré. A tady máme nějakýho psání. Oh, to vypadá zajímavě. Říkám, jedu tady poprvé a tady tenhle wallride neznám, takže si ho nechám takhle najet někým. No ale to vypadá velice dobře. Já se toho bikera budu držet a on mi pojede stopu. To je nápad. Hop. Teda pokud mi neujede. Pořínky. Pěkně. Je. Tak jsem přišel o vodiče. A jdu dál na oči. Tak, co tady máme? Nějaké vykřičníky. Asi jakože skok takového dvojitého charakteru. Zdílou uprostřed. No, tady je to. Hodně na cikcak. A tady to bude lítat. Hop. Tak, tenhle ten jsem aspoň dál. No, tady ten lít zase ne. Bude ostuda. No, tady to už
se mi jakž tak daří dolítávat, to jsou menší skoky. No a co tady? Vojáček. Tak. Tady budeme přejíždět nějakou cestu. Macha na traktory prej. A teď co? Objížďka. Jo, anebo takhle skok. Aha, tak to jsem neviděl. Někdo jede? Hele. No, zase vodiče. Tak. Uvidíme. Musíme ho držet. Hop. Tak, tady jo. Tu rampu dřevěnou jsem pod tím neviděl. Tak se nás rádí. Tak, tady už se zase blížíme dolů. Vidím mezi stromy zázemí. No je jasný, že tahle ta lajna už je víc kopce a vyžaduje nájezd těch jednotlivých překážek, abyste si to teprve pořádně užili a všechno přelítali. Ty vole, na mě zase kape nebo co? Teď tam je modrá obloha, z čeho tady prší? No to mě povídej něco o počasí, jsem chtěl říct. Doháje, ono fakt začalo pršet. No nic, jdu se schovat a něčeho se najím. Ale je super, že když vás tady potká nepřízeň počasí, tak je kam se schovat. Já jsem teď zalezl do místní velké restaurace, která tady funguje hlavně v zimě, kdy slouží lyžařům, ale i teď je tady dostatek bikerů na to, aby se jim to vyplatilo otevřít, takže to tady funguje. A vaří se tady, takže si teď tady dávám dlabanec a počkám, než to přejde. Jak to se týče vaření, tak mají tady nějaký hambáče a smažené věci, nebo teďka i pizzu, ale i takovou zdravější stravu, lehčí, což si myslím, že je takhle na bike ideální. No a taky tady jinak čepujou grepovej birel, což je poznávací znamení dobrýho bike parku. Tak jo, tak asi dám teďka ještě dlabanec, polívku už jsem zhltl, byla to bramboračka docela dobrá. A doufám, že než s ním tu rejžu, takže to zase přejde a půjdu dál jezdit. Další v pořadí, co se týče náročnosti, by měla být Gravity Line. Má sice taky červenou barvu, označení středně těžká, stejně jako za Spicy Ride. No ale tuším, že to tady bude přece jenom trošku drsnější a hnedka první metry mi dávají za pravdu. Tady už je to kořenité a prostě to bude asi víc jezdová záležitost. Teď nevím, na co jsem se vrhl. Nějaká stezka, ale dobrý. Jsou tady na tom pletiva. No a toto už je prostě sjezdařina. Tak. Tady mátka, to je ta, kterou jsem přejížděl. Tři vole, když se jelo po té modré. Tak, další látka, jako je to hezký, jo. No, pořád dost kořenů, hele, tady se asi spojujem. Tady už jsem jel. Tak buď jsem zabloudil, anebo je to tady společný úsek. A já už tuším. Tak to je hodně kořínků a tady to jde doleva. A jestli tuším správně, tak tady bude pokračovat ten trail. Asi jo. Tak chtělo to nějakou šipku teda. Nebo jsem zabloudil? No nevím, ale jako, no, tohle to je takový enduro, že možná teď jdu po nějaké enduro line z nějakých závodů, nebo tady se jezdí enduro závody, ale zase jako větý to tady jako je jednoznačně a celkem dost, takže jako nejedu nějaký ilegál. No ale teď jsem zase najel, hele, tady zase odbočka. No, děcka, moc nadšený to tady nemají. Ale je možný, že jsem prostě zabloudil, tak nejde u toho modrýho.
A já jsem fakt jako zabloudil, toto bude endurolina z nějakých závodů, protože tady už na rozcestíku nic není. Tak Gravity Line ještě jednou, snad tentokrát nezabloudím. Napojil jsem se zase na ten modrý fantrail, což je v pořádku, ale jak jsem se u místních informoval, tak bylo chybou sjet tady v téhle koloženové části tady doleva, jak mě to tam tak táhlo. No přeci jenom, není tady žádná šipka, takže moje chyba, jo. Má se pokračovat takhle dál a tady už je nějaká šipka, ano, Gravity Line. Takže omlouvám se, jsem blbej já, značení to tady mají jako docela dobře. A nevím, na co jedu. Lukáš, docela pěkný hupík, v pohodě jetelný, ale jak jedu poprvé, tak samozřejmě jsem opatrný, takže se teďka kousek vrátím a sjedem si to. Protože ono za tu hranu není vidět, že jo? Když to člověk jde poprvé, ještě ani nemá žádného vodiče, tak to může trošku postrašit. No, vidíte to takhle zase do kořenů a šutrů. No, je to docela podobný tomu enduru, co jsem tam jel předtím, což opravdu byla nějaká lajna z enduro závodu. Ale tady to máme vylepšeno ještě tady o ty lávky. A tady vidím nějaké vykřičníky. Tak co to bude? Nějaký wallride. Šup na lávku. To tady je hodně nebezpečná. Z toho wallrideu to tak jako svádí, že by to člověka zhodilo dolů. Takže na to bacha, jestli tady pojedete. No, opravdu tyhle ty náročnější tratě je důležitý blíž poznat a pak se to tady dá jet rychlejc, no. Dneska není čas, ale aspoň to poznáme. Tak, teď ale zase trošku nevím kudy. Hele, tady je Gravity Line. Zájezd, zákaz vjezdu Gravity Line, takže to bude asi toto. Tak, no, techničtější pasáž. Tady jako je příkraje šutrovaté, ale se mi líbí. No, přírodní podklad, ale teda už je to taková trošku nuda, jo. To se jako je hodně přímý, možná až moc. Co je to tady? Takový jolík, kořeny. No a jinak už tady vidím skrz stromy, že jsme už zase dole. Tady se napojíme na modrou a zase cik-tak k lanovce. A když už jsem tady, dám si i místní sjezdovou trať, která za normálních okolností jede kolem lanovky doprava, ale tentokrát musím je tady náhradní trasou, protože na začátku té sjezdové tratě jsou popadané stromy. Takže se to tady objíždí a mělo by to být někudy tudyma. No a je vidět, že je to nějaká surová bobíčka. No, kde? V tom pohrabance po kořenech. Hodně kamenů. A jedu opatrně poprvé na oči. Takže vidíme. No tak tohle to už je hodně příkrá záležitost. To končí někde v šutrech dole. Takže hodně opatrně. No, tady to chce už no, jako dopředu nastudovat a projet si tu trať, jo. Takže já teďka si tady takhle zastavím, podívám se, kde by se to tady dalo mezi ty šutry šupnout. Tady už je to sklon opravdu dobrý, jako je hodně jalovej, tam se to trošku zapíchne do nějakého prachu. Takže tady je takový balkónek, kde se dá asi znovu sednout a jet.
No kurima, no, zkusíme to tam trošku tak jakože víc vpravo. Uvidíme. To. Tak, co tady máme dál? Něco rozdrbaného. Tady to trošku otvírá a vzjíždí. Hop, hop, hop. Hopsa. Takže to asi jedu správně. Hele, ale tady fakt nevím, tady jsme se teďka napojili na nějaký trail. Vůbec nevím, kudy jedu, ale tady se to asi zase spojuje, takže tohle vypadá na celkem jasný směr. Rozjíždí se to. No, tady se dá asi nabrat přebytní rychlost. No. Já nevím, kde skončím, takže jdu radši opatrně. A zase tak štěpně, jak moc to nerozjíždím. Tak, se tady. No, tak doprava. Nebo to byla jakože modrá doprava. Tady je nějaký trail, tady je nějaká šipka. Tak já fakt nevím. Enduro série, aha. To je značka ještě ze závodu Fenduru. Takže teďka nevím, jestli jako asi po té modré mám jet. Asi po té modré. Je fakt, že to značení tady přece jenom asi trošku pokulhává. Na druhou stranu, teď jsem měl náhradní trasu. Jo. Takže tohle to není standard. Standardní sjezdová lajna, co by se tady jezdila. Takže asi ta normální, až odkrytí stromy, tak bude značena lépe. Právě tohle je ta sjezdová trať běžná, která by tady byla ready, kdyby tady prostě nepadly nějaké ty stromy na začátku. A tady teda byl přes cesták a můžeme si tady dát teda ještě ten závěr. Tak. Ups. No, tady už je to vyježděné daleko víc. Tady je znát, že tady už no, to se jezdí velkém. Ne, jak tam ten přírodní trailík, no. A tady už jsme jinak zase dole. Kopřivná je charakterem klasický bike park. Je dobrý tady mít celou odpružený kolo, nejlépe sjezdový a plnou výbavu k tomu, protože teprve pak si můžete vychutnat všechny ty sjezdové tratě, které se tady nabízejí. Jinak jo, si můžete dávat aspoň tu modrou, která je docela fajn. A jo, párkrát dokola, když si to dáte, tak jo, vás zabaví i takhle při opakovaných průjezdech. Co je tady jako fakt hodně super, to zázemí. Jo, výborná lanovka, tady velká hospoda, jo, půjčovna kol a tady i dokonce takováhle trať pro děcka. No a já jsem vám slíbil, že vlastně projedu všechny bikerské tratě. Jako, a nebyla řeč o tom, jako, že jestli dětskou jo, nebo ne, no tak musím jít na tou dětskou. Že? A to je tady řešený takovýmhle způsobem. Jo? Takový ten pojezdovej chodníček, na který že jo, se chodí vždycky v zimě s lyžema. Tak si tady děcka můžou takhle věc kolem a pak se tady svést na malých klopenkách, rampičkách. No, je šikovný, fakt to zázemí je tady výborný. Tady je terasa jinak na opalování a tady je ještě také pump track dřevěnej, zajímavý. No, Kopřivná, jo, docela příjemně překvapila, protože té zábavy je tady dost a rozhodně na celý den se tady jako dobře zabavíte. Kdyby vám to náhodou bylo málo a chtěli jste trošku jiný styl trailu, tak hnedka za rohem je tady Karlov. A tam je to takové spíš flow a skákací, takže zas jo, jiný charakter, než co nabízí tady Kopřivná. No, já už jsem nahoře. No. Tak teď zase pojedeme dolů po dětském. No ale že jo, na to se musím pořádně připravit, takže musím dát, nějakhle předělám kameru, nasadím přilbu samozřejmě, protože že jo,
pojede se z kopce dolů. Tak. Zapnout kameru. No. A můžeme jet. Tyjo, klopím. Výborně, pumpovací boule. Další klopka. Pumpovací boule. Klopka. Jo, rozpumpovat pořádně. No a teď nějakou tu rampu. Jo, super, zvládl jsem to. Takže jestli máte děti, rozhodně sem vemte taky a zabaví se tu taky skvěle. Tak jo, to byla Kopřivná. Přijďte se sem taky podívat, stojí to za to. Čau. Jo, že bych si dal tu dětskou ještě jednou. Ne, pojedeme na lanovku a ještě si to zhrknem, když se nám udělalo takovýhle pěkný počasí.